Moravskou metropoli Brno čeká největší událost bojových sportů v dějinách města. Oktagon už v září přijede se svým cirkusem a největšími hvězdami v plné parádě. Doslova zemětřesení přinese titulová bitva o pás šampiona střední váhy. Na jedné straně elitní Čech a úřadující šampion Patrik Kincl a proti němu v roli vyzivatele bývalý šampion pěti evropských organizací Alex Lohoré. Chybět nebudou ani slovenské hvězdy. Atraktivní a již jednou odložená bitva Karola Ryšavého s Františkem Fodorem, premiéra Vojta Barboríka v lehké váze, návrat bombra Rada Úškrta či megastar Gábor Beast Borároš. A uvidíme také vyvrcholení reality show Kdo přežije. Tváří v tvář v pleci se konečně střetnou Adam s Natanem, kteří mají nevyřízené účty. Oktagon 35. 17.9. Winning Group Arena Brno. Lístky v prodeji v síti Ticketportál. Počasí, ledové drinky a nejkrásnější turnaj roku, to je to, na co se těšíme. Štvanice má v srdci Matouše Kohouta speciální místo. Tady se před třemi lety poprvé představil na půdě oktagonu. Má nespočet duelů v thajském boxu a v K1. Šel s Vladem Moravčíkem, s Toliou, zkrátka s celou českou i slovenskou špičkou. Zatímco tehdy celý večer svým duelem otevřel, dnes nabídne jeden z hlavních taháků celého turnaje. Vždycky jsem se snažil jako brát tu těžší a trendější cestu, ať už v tom thaiboxu to bylo, že jsem zápasil prostě s těma velkýma jménama. V nekonečných klinčích, ve kterých utrápil Františka Fodora a ve kterých také nakonec tvrdým loktem dokázal poslat k zemi Ardu Araši. Právě to bude chtít z největší pravděpodobností předvádět i proti Legerskému. Ty vlastně mám před sebou Legerského a to je prostě teď ta překážka, která mě dělí třeba k tomu titulu. Mateusz Legierski, jeden z nejnebezpečnějších bojovníků v lehké váhy. Porazil také jména jako Ronny Paradise, Jakub Bahník, Miroslav Štrbák. Novým a prvním New Octagon Champion. Ja nie będę unikał jego mocnych stron. Skoro on jest thaiboxerem, chciałbym go też w stójce pokonać. Ja si myslím, že mu bude nepříjemný ten můj postoj, takže mě bude chtít vzít na tu zem. Ale i tam si věřím, že ho dokážu porazit, i kdyby mě chtěl házet. Jest to kolejny rywal na mojej drodze. Mam nadzieję, że się przygotuje na 100%, bo ja jestem przygotowany na 100%. Matúš Kohout versus Mateusz Legierski. Zápas, kde sa dozvieme, kto by mohol v blízkej budúcnosti pomýšľať na titulový zápas. Minimálne v našem týmu nejoblíbenejší nástupovka všech dívek za Fit for You v rámci Neruda Cupu. Matouš Kohout. Obrovský dříč, šestka lehké váhy. Písnička, kterou, když si přeložíte, tak je vlastně hrozně smutná. Ale je to tradiční srdcovka Matouše, ke kterému chodím občas na trénink, to už jsem tam dlouho nebyl. Ale je to jeden z nejpoctivějších lidí, které znám za všech svých 26 let bojových sportů. Nikdy si nevybíral lehké soupeře, jak v thaiboxu. Potkal se s celou domácí špičkou i světovými borci. A nedělá to ani v MMA. Vyvádí obrovský progres v rámci MMA, v rámci své kariéry.
potěšil naše děvčata tady tím výstřihem. Já myslím, že celé okolí. Každopádně Matuš má skvělou sériu výhier, posledné dva zápasy, dva knockouty, jeden knockout, jedno TKO. Dokázal si v tých zápasoch presadiť to svoje a keď si to dokáže presadiť, tak väčšinou v tých zápasoch dominuje a vyhráva. Takže tvrdý postoj, veľmi silný v klinčoch. On je naozaj obrovská 70-ka. Od okolnosti aj on a jeho super navážili zhruba to isté a obidvaja prevážili. Takže majú rovnakú štartovaciu pozíciu aj do zápasu. Tady muž, který vlastně už hodně dávno, více než před dvěma roky, porazil Štrbáka v krásném titulovém zápase v Šamoríně a získal titul šampiona, který však nikdy neobhajoval kvůli zranění. Který zápasil dvakrát v KSV, po naší dohodě jednou vyhrál, jednou prohrál. Prohrál zápasek, do kterého se nanutil trošku sám po operaci slepého střeva, a kde mu došla úplně fíza. No a dnes je tedy po dlouhé době uvidíme zpět v oktagonu. No uvidíme, obaja mají úplně jinou výchozí pozici. Legersky prehrál v KSV so Šimanským, čo je vlastně naozaj velmi zkušený tvrdý borec v KSV. A Matuš má za sebou víťazné zápasy, ktoré dokázal ukončiť, dokázal v nich dominovať. On sám by samozrejme túto tu chcel presadiť aj proti Legierskému. A ten ako v dokrutke vravel, že sa nebude vyhýbať jeho silným stránkam, že ho chce poradiť v tom, čo je Matuš najlepší. Jedna vec je, čo povie pred zápasom, druhá vec je, čo sa bude realizovať. 26 versus 29 rokov. Jedna výšková preváha na strane Kohouta, skore 6-1-6-4 a kurz absolútne vyrovnaný 50-50. Takže oboch hlavných aktérov hlavného predzápasu dnešného večera máme v oktagone a uvidíme, ktorý z nich sa po dnešnom zápase priblíži titulovej šanci vo váhe do 70 kg. Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening. Our next contest is a lightweight bout that is scheduled for 3 5-minute rounds. Let me introduce you both fighters. First, we start in the blue corner. He is 29-year-old. He stands 182 centimeters tall. He weighs in out 72.4 kilos. He represents Gorilla MMA and TKBC Prague. And his coaches in his corner are Zdeněk Švamberg, Josef Král a Ivan Ilinský. He has a professional record of 10 fights, 6 wins and 4 losses. Fighting out of Czech Republic, Matouš Mighty Ruse! Red corner, he is 26 years old. He stands 178 centimeters tall and he weighed in at 72.6 kilo. He represent Octagon Team Češin and the coaches in his corner is Michal Mankiewicz. He has a professional record, 7 fights, 6 wins and only 1 loss. Former champion lightweight Octagon MMA, fighting out of Poland, Mateusz Dynamite Legierski! Fighters, you know this game. Fight hard, but fair, and always for win. If you wanna touch gloves, do that and go back to your corner. Best of luck for both of you.
Zápas nám rychle začal. A jsme zvědaví na tenhle ten zápas. Extrém. Tak jako zaplněná štvanice, která už počítá minuty do titulové bitvy krátce po půlnoci. Unavit Kohouta je ve třech kolech podle mě prakticky nemožné. Samozřejmě těžké na něco vymyslet, protože ve stand-upu je fantastický. Vynikající v klinček, neustále se zlepšoval na pletivu, těžko říct, jestli byl Mateuš o hodně lepší na zemi. No, to nám ukáže zápas, jak se mu podarí dostat na zem, zatím to Mateuš brání. Gersky tam má ty ruky spojené, ale se mu nepodarilo dostat Kohouta na zem. Kohout trénoval v červeném smoku s Šimanským, který porazil Gerskyho a ten mu říkal, určitě budeš silnější, určitě budeš těžší. Ani jednou se nepodařilo zhodit, je to vlastně zápas nakonec ve váze, která neodpovídá té lehké, oba dva navážili přes 72 kilo. A toho jde poprvé, na zádech, vyšel mu úplně ten nástup do kombinace a Legersky zabral nohu a dokonce s ním spadnul do mountu. A to už se sune k tomu pletivu. Legersky tam zkouší nadspat své tělo, aby ho k němu nepustil. Což se mu daří. Legersky tam má háčiky na hotových nohách. A uvidíme, kde jich muset pustit, jak se chce dostat do pozice, kde může dávat silnější ground and pound, protože toto je vysloveně na kontrolu. A teda se mu podarilo spriamit a bude tam moc dávat silnější údery, ale se bude trošku zložitější udržet se v tom sedle. Tak chtěl to dává na tu jistotu, aby to hlavně udržal. Vidíme, že Mateuš ukazuje, že dokáže být silný v té horní pozici. Samozřejmě ho tam má Mateuš nepříjemně posazeného. Teď by mohl to pravou rukou zabrat, co se také děje, ale pozor na triangle. Do trianglu. Doria i zavěra. Kolcov vyleze. Vypadá to, že ano. Jsou tam rozpojené nohy, už jsou jenom v té svíce nahoře, to většinou nestačí na utažení. Mateuš se správně točí navíc do té druhé strany. Nejhoršího je Lenku, jak se říká. No a teraz je on v té horné pozici. A uvidíme, co predvedie na zemi. Každopádně pro něho výborná informace, že dokázal z toho trianglu. Ještě v čase, kdy jsou ty zápasníci suchy, že tam má větší šancu. Dobré koleno a tvrdá levá. To koleno dopadlo na čelo. Oba dva to cítili samozřejmě. 100 vteřin, pro mě jsem ti skočil do řeči, ale zavánělo to nutností. Gersky se opět ponoril pod hotový úder. Natlačilo na pletivo. Už si dává široký postoj, ale dopadně Legersky tam ty ruky nemá spojené. Minutka do konce prvního kola zápasu, který je zatím hodně zajímavý. Druhé koleno. Gersky se tam snaží byť čo najtesnejší Kohoutovi a už tam mal dva pokusy na zakročení a potrhnutie nohy, ale Kohout to zatiaľ ustál. Pokus o ten loket z klinče, je vidět, že Gersky má problém a tam dokonce to možná dopadlo, protože je tam troška krve na té horní části. Tak trefil Mateuš Kohout. Otevřel Legerskýho lehoučce, ale přeci jen. Kejří Ducky. Další pokus o pravou. Kolo, které je na rozhodčích. Já určitě nedokážu říct. A
To už Legerský trošku zmateně, mimo, jako kdyby byl otřesen po tom loktu, co? Vyzerá, mal taky výraz, že... Ono je to nepříjemné, když inkasuješ nahoru vlastně, tam, kde začínají vlasy, tak tam už to čelo nemá takovou sílu, protože jedna z nejsilnějších kostí v těle je samozřejmě čelo, ale tam už je boj vlastně těch lebečních kostí a ten mozek se víc vlastně zatřese. Legerský vypadal, ale co zmatený. Zdra, vybral se úplně do opačné strany. Roho rychle spacifikoval a odnesl do svého rohu, tak uvidíme, co se uděje v tom druhém kole. Chodí jenom přes to tělo, když jsem řekl tobě. Slyšeli jsme Pepu Krále. Kopej tam klidně ty kalfkiky, chodí jenom přes to tělo. Byl dávno pryč. To by muselo být úplně v jiné situaci, kdyby Matouš musel být hodně naholený, aby tam čekal na Legerského. Teď lehké překopávání. Myslím, že Kohout si věří docela, že cítí, že ta jeho výzva, kterou si přece postavil, by mohla být úspěšná. Občas přepadne a Legerský ho za to trestá, tak jako v prvním kole, tak i ve druhém tím takedownem. No, přesně to. Aj Matoušovi hovoril Pepa Král, že ide do toho tela, ponorí se tam většinou pri tých Matušových úderoch, prepasuje ho cez pás a potom zakročením ho dostane na zem, ako sa mu dostal udarilo aj v prvom kole, teraz aj v druhom, no a uvidíme. Teraz bude musieť Matuš vynaložiť veľa energie na to, aby sa dostal z tejto nevýhodnej pozície. Si teď zkouší přelézt, Kohout si ho pohazuje, aby se mu nedostal do plného mountu, ale i ten side je hodně nepříjemný. No, už je vyzývaný k práci, protože Legerský je tam dost pasivní v té pozici. No, teraz už začal dávat údery. A to už má výhodu v tom, že samozřejmě je ve svém rohu, takže mu tam další oči navíc. Hned tři páry mohou radit, jaké jsou jeho šance, v jakých pozicích. A už tam je na těch zádech poměrně dlouho, potřeboval by s tím něco udělat. Dlouho je Legerský držel od pletiva, teď se jako přeci jenom pomaličku souká těma ramenama po pletivu nahoru, ale zatím to stačilo na 3-4 očka. Nepouští Legerského na tu stranu k pletivu. A Pepa Gorilla Králu říká, musíme stávat. Legerský se zaměřil hlavně na to, aby čo nejdelší dobu udržel Kohouta pod sebou. Není tam nějak extra aktivní. A se snaží prejít do Leo Mountu. Tři minuty za tebou. Zkus přes háček. Zkus tam dát hledy háček pod nohu. Hledy Andru, tady se ho zaháčí, ale hledy Andru, kabelej zámek. Legerský se teraz pokouší opět vytáhnout tu nohu a vylepší si tu pozici, ale... Já tam
hlavou pod rameno Kohouta, ale už to pustil. No je to jeho kolo. Diváci můžou pískat, jak chtějí, a Matouš se může snažit, o co chce, ale s tímhletím neudělal vůbec nic. A ta relativně malá aktivita stačí k tomu, aby si Legerský to kolo zkontroloval. Matouš prostě potřebuje explodovat a urvat pro sebe tu poslední minutu. A ještě s tím něco udělat, jinak to kolo nechci říct zadarmo, ale za jeden takedown odevzdal. Samozřejmě pak ta přemotivovanost v tom třetím klidně může způsobit, že si naběhne do dalšího takedownu. Legerský si každopádně opět potvrdil to, že keď Matuša na zem už dostane, tak ho tam dokáže v tom pohodě udržať, ani tam nemusí dávat nějaké extra údery. Jde mu hlavně o to, že je v té horné pozici a čas běží v jeho prospech. Teraz je dokonca 20 sekund, tak sa postavil, kde ešte možno vyskúša dať nejaký úder. Ale vie, že toto kolo pôjde na jeho stranu. Dokonca skončí v plnom aute. A jenom kontrolou, není to ten hladový Legerský, co býval dřív. Ale možná aj chytřejší. No, ide takticky dobre, robí si to, čo mu funguje. A niekedy na to, aby si vyhral v zápase, viac nepotrebuješ, no. No Matúš si bude musieť dať pozor pri tých jeho úderoch, pretože paradoxne Legerský všetky takedowny, respektíve pokusy o takedown urobil tým, že sa ponoril do Matúšovho útoku. Teraz to vidíme. Pekne to načasoval, zakročil ho a zobral ho na zem. Poslechneme si jeho trenéra. Je to 1-1, takže teď prostě musíme to odmakat. Jediný cestu, kterou má, je tahle. A co dělal teď? A je uvažený. Je to 1-1, si troufl říct trenér, ale možná si jiných šancí neměl. Hrát Matouše po KO nemá smysl. Na to ten zápas tak nějak zatím není dělaný. A klidně to 1-1 být může. No, určitě může být klidně 1-1. Dámy a pánové, pozvuďte vám může do posledního třetího kola. No to už je těžké, chce určitě cítit, že chce jít dopředu, že se chce být, ale zároveň nesmí přepadnout do toho takedownu. Relativně opatrný je ten low kick, rozhodně nebyl kopnutý nejsilněji, jak to jen jde. No, tenhle high kick, čím víc kroutíš hlavou, že ne, tak tím víc si sednul. Byl hezky spožděný. A znovu, tohle, tenhle náběh je nebezpečný. Ale Kohout se vyhnul takedownu a naopak má Legerského pod sebou. Legerský se bude teda snažit cez ten singlek tu pozici otočit a dostat Matúša pod sebe. Zase tam bude určitě to zakročení. Ten se mu ale dostává pravou rukou do podpaží. Teď na čistou sílu by neměl Legerský Kohouta hodit. Už se ty pozice vyměnily. Zajímavé, že si Kohout pořád věří na to, aby wrestler s Legerským a táhal se s ním. Celý tenhle víkend až do zítřejší noci máte na to, abyste si za velké slevy nakoupili ještě na léto jakýkoliv oblíbený merch. No a teraz bude důležité, aby Hout ubránil tento Legerského pokus o takedown, aby se postavil a dostal na nohách. No, teď to udělal Kohout dobře, ale potřebuje rychle z tohohle utéct. Legerský tam má vypnuté obě dva háčiky. A je teraz v pozici. To je pro něj rozhodně výhodná. Může se tam celou váhu navážit na Kohouta. Snaží se tam zarazit rear neck choke. Nemůžu,
se bude snažit vyšponovat Lakerský kohouta, aby si udělal priestor na údery a už tam je jeden přichází. Tak to je situace, ve které Kohout přesně nechtěl být do třetím kole. Ale tam dává škrtění. Tohle vypadá zlé pro Matouše. Je konec. Matouš Legerský utáhnul Matouše Kohouta v polovině třetího kola. No, musím povedať, že jak si hovoril, není to ten divoký lovec Legerský, ale takticky ten zápas zvládol úplně skvěle. Presne vedel, čo chce robiť, nikde sa neponáhľal a nakoniec táto taktika slaví úspech a ukončuje Matúša na rear neck choke. Byl to takový zvláštní zápas, který vlastně pomaličku plynul a utíkal Matoušovi někde mezi rukama. Pořád se zdálo, že má všechny šance, ale vlastně Legerský to až na to první kolo a i tam to bylo dost vyrovnané, výborně zkontroloval. A Legerský, myslím si, že zasadil do Matúša takú pochybnosť, že vždy ho dobral po Matúšovom útoku, ponoril sa pekne, ho chytil za okolo pásu a zakročením ho dostal na zem. A tým pádom to si myslím, že Matúš mal aj v hlave, že keď pôjde a otvorí tú kombináciu, Legerský si vedel pekne načasovať to ponorenie a chytenie za pás Matúša a na tej zemi ho dokázal udržať, nebol tam nejak extrémne aktívny, ale stále tam menil tie pozície a držalo pod sebou na túne na záver, keď už tam dal obidva háčiky a dokázal ho na zemi vystrieť a prepasírovať tam tú ruku. A tak túna už to bolo hlboko utiahnuté. Two minutes, 56 seconds after Reed Naked Chokes, and the winner is coming from the red corner, Mateusz Dynamite Legerský. Mateusz, gratuluję. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Praga, kocham was. Mam dzisiaj urodziny. Dziękuję wszystkim, dziękuję. Po anglicku či po polsku? Polsku. Po polsku, no. Jakaž to byla walka dla ciebie? Znaczy, nie trafiłem na pewno z formą, nie zrobiłem wagi, za co przepraszam Mateusza, ale wygrałem walkę, nie ma co rozbierać przygotowań na części. Wygrałem, cieszę się, do następnej walki będę tylko lepiej przygotowany. Dziękuję! Neudělal jsem váhu, za což se Matoušovi omlouvám, ale do příští války budu určitě lépe připravený. Důležitý je, že jsem vyhrál. I didn't make the weight, but I win and this is the most important thing. Jakéhož oponenta sobě říčeš do další války? No nevím, záleží od tebe. Dává peníze na stůl i valčíme o pás. Ze mnou nemá problému. Kasa na stůl i bije se, koho mi dáte. Jaké je tvoje uvažení do Katy? Jesteš zadovolený z jego fightov? Możemy zawalczyć. Pieniądze na stół i nie ma problemu, ja się biję. Ptal jsem se, koho bych chtěl vidět příště, říká, no záleží, když dáš peníze na stůl, tak můžu se prát s kýmkoliv. A říkám si, jsi nějak odvázaný z Katy, on říká, hele, to záleží na penězích, já se budu prát s kýmkoliv. Tą walkę chciałem dedykować mojej babci, która zmarła jeden miesiąc temu i chciałbym, żebyśmy wszyscy zrobili minutę ciszy dla mojej babci, wspaniałej osoby. A Mateusz říká, že tenhle zápas věnuje svojí babice, která nedávno zemřela a chtěl by od vás minutu ticha, protože to byla pro něj důležitá a výborná osoba. Děkujeme moc. Děkuji bardzo. Děkuji. This was for Mateusz grandmother. She passed not a long time ago, and this is the winning of the fight was celebration in her favor. So thank you, Mateusz, and we will see you next time. Děkujeme Mateušovi Kohoutovi, potlesk oběma, čeká nás hlavní zápas dnešního večera. Do Německa.
Německa přinášíme tu nejlepší světovou zábavu. Hned na prvním turnaji jsme vyprodali ikonickou festhale. Překonali německý rekord v MMA. A teď jedeme dál. I tentokrát se můžete těšit na německou superstar a bývalého profi fotbalistu Christiana Eckerlina. Ten už podruhé v tomto roce stane tváří v tvář nepříjemnému brazilskému střelci De Oliveirovi. Nepříjemná levá od Nelsona. Odveta, která vyřeší všechny nesplacené účty. A oba borci dostanou možnost ukázat, kdo je lepší. Za Německo, Stefan T. Opět vystoupí před domácím publikem. Nyní už jako vítěz bitvy o Německo. Před zraky celého Frankfurtu se ho o vítězství pokusí okrást miláček českého publika Miloš Petrášek. Petrášek takes him down immediately. Jak dopadne střet nejlepšího německého zápasníka a několikanásobného šampiona s elitním českým bícem? Miloš Petrášek! Příběh a mise pokračují. Oktagon 36. 15.10. Frankfurt. Lístky v prodeji na Ticketmaster.de.